Já děkuji za představení. Jak už název přednášky teda, a jak bylo řečeno předtím, napovídá, tak já se chystám mluvit o nějakých nerozhodnutelných problémech. Ještě než začnu, tak bych rád řekl, že to slovo nerozhodnutelné je slovo, které se v matematice a informatice vyskytuje poměrně často a je to takové jako dosti přetížené slovo. A já budu mluvit jenom o jednom významu tohoto slova. To je jenom tak pro upřesnění na začátek. A to, čím já se budu zabývat, jsou nějaké meze toho, jak můžou počítače počítat. To znamená principiální omezení na to, co už počítače počítat nemůžou, prostě proto, že to počítat nejde. To je problém, který byl prvně studován ne pro počítače, ale v roce 30 nebo v těch 30. letech, jak tady byl zmiňován Turing, tak ten neřešil problém, co umí spočítat počítače. Z toho prostého důvodu, že v té době žádné počítače nebyly. Ale on řešil jiný problém. Když si vemu tušku a papír, který bude, řekněme, velký, jak je potřeba, tak co jsem schopnej pomocí jednoduchých operací spočítat s tou tuškou na tom papíře? Ukáže se, že to je v podstatě to, co jsou schopny spočítat počítače. To není až tak překvapivé, protože počítač, jak už název napovídá, prostě počítá. A je v podstatě jedno, jestli by nakonec počítal člověk z těch principiálních důvodů nebo počítač, ale počítá počítač, protože je prostě mnohem rychlejší. Ale i tak nemusí být dostatečně rychlej na to, aby spočítal některé věci, prostě proto, že spočítat z principiálních důvodů nejdou. Dobře, co je jakoby jednoduchý problém, který můžeme chtít počítat? A to rozhodovací problém, to znamená, chceme na ně odpovědět ano nebo ne, to je problém, někdo nám přinese přirozené číslo n a ptá se nás, je to prvočíslo. Pokud my víme, že to je prvočíslo, to znamená takové přirozené číslo, které má právě dva dělitele, to znamená jedničku a samo sebe, tak už jsme poměrně jednoduše schopni popsat, jak o libovolném přirozeném čísle rozhodneme, jestli je prvočíslo. Prostě budeme zkoušet dělit dvojkou, trojkou a tak dále. A buď najdeme nějaký dělitel a řekneme ne, není to prvočíslo, anebo žádný takový nenajdeme a řekneme ano, je to prvočíslo. Tenhle ten postup můžeme v principu použít na libovolně velké číslo a máme tedy nějaký algoritmus, jak pro tenhle ten problém zjistit, zda platí nebo ne. Tady je příklad toho prvního čísla, což je teda, myslím, 10 000. Prvočíslo, to další prvočíslo není. Zkusme jiný, takový taky, řekněme, školní problém, takový, který by se mohl, řekněme, vyskytnout v matematické olympiádě. Ptáme se, jestli má nějaký polynom celočíselný kořen. Co je polynom? No, polynom je takovýhle výraz, který se skládá z částí, kterým se říká termy, to jsou tyhle ty součinové části, a v těch se můžou vyskytovat celá čísla nebo nějaké proměnné. Tato ta proměna x se třeba v tom prvním termu vyskytuje 3x, proto je tam x na třetí. A pak můžeme jednotlivé ty termy sečíst. Tenhle ten term je ve skutečnosti plus minus 10, to znamená to, že tam vyskytuje se minus, to se tam dostalo od té minus desítky, ty termy opravdu sčítáme. A co je ten problém? No, když nám někdo přinese polynom, což je věc nějakého takového typu, tak my se ptáme, existuje celočíselné řešení, to znamená, existují nějaké x, y a z, která jsou celá čísla, která když tam dosadíme a spočítáme to, tak výsledek je nula. To pravděpodobně znáte, když řešíte kvadratické rovnice například, což může být případ tady té druhé, tak víte, že ta odpověď je ne, protože jediná řešení jsou odmocnina ze dvou a minus odmocnina ze dvou, což pochopitelně nejsou celá čísla. Zatímco v tom prvním případě je odpověď ano, což se dá ukázat, kdybychom dosadili tato čísla. Tento problém se zdá takový jako jednoduchý a člověk by čekal, že by nemělo být těžké najít postup, jak pro libovolný polynom zjistit řešení. To se ale ukázalo, že není pravda, a v roce 1900 na Světovém kongresu matematiků přední matematik té doby, David Hilbert, formuloval tenhle ten problém jako jeden z 23 nejdůležitějších problémů, které se neví odpověď. On ale se domníval, že odpověď musí být taková, že vždycky bude existovat nějaký postup, jak to zjistit. O 40 let později se americký logik Emil Post už začal o tom pochybovat, že by tohle mohlo být vlastně řešitelné, a naopak začal vyzývat lidi, aby se snažili dokázat, že tenhle problém se algoritmicky řešit nedá. Že nemůžete napsat prostě počítačový program, který by pro libovolný polynom tohleto rozhodl, zda má celočíselný kořen nebo ne. A pak nakonec po velkém úsilí se v roce 70 podařilo dokázat ruskému matematikovi Matiasovičovi, který navazoval na řadu výsledků svých amerických kolegů, především Julia Robinson, že to opravdu takový program neexistuje, že tenhle problém je algoritmicky neřešitelný. A může se to zdát překvapivé, ale
to, proč to tak je, je, že i jednoduchá zadání, jako je to poslední, na které odpověď je ano, má to celočíselná řešení, tak takové jednoduché zadání má velice komplikovanou odpověď. Až v roce 1999 se podařilo zjistit, že existuje řešení, které je takovéto. Já nevím, jestli je to ještě furt to nejmenší známé, ale v té době bylo jakoby první, kde se vůbec podařilo nějaké najít. To znamená, i jednoduše formulovaný problém může mít velice komplikované řešení. To znamená, ten naivní přístup, že bych si vzal jednoduché zadání, zkoušel jenom jednotlivé možnosti, ty vyzkoušel a pak řekl, no buď jsem něco našel, anebo jsem nic nenašel, tak to nejde, tak už na takovýchhle jednoduchých problémech může přestat fungovat. No, když bych chtěl říct, že algoritmus neexistuje, tak bych taky měl říct, co to algoritmus je. To se dá říct ryze formálně, matematicky a já se do toho nechci pouštět, protože by nás to stálo spoustu času a pravděpodobně stejně nebylo úplně přesně jasné, co všechny ty věci znamenají, ale pokud jste někdy programovali, tak je to v podstatě to, co jste schopni naprogramovat. Ten algoritmus je program. Pokud neprogramujete a vaříte, tak je to v podstatě recept v kuchařce. Člověk by chtěl, aby taková věc byla nějaká konečná, aby se dala napsat, řekněme, do knížky, nebo i do 10 knih, nebo to je jedno do kolika, ale aby byla konečná, aby jednotlivý instrukce, které se vám tam dávají, byly jasný a snadno proveditelný. Navíc byste samozřejmě chtěli, aby byly jednoznačný, abyste nemuseli váhat, co musíte v daném kroku dělat. A co by měl hlavně dobrý algoritmus umět, je, že když mu dáte libovolný vstup, tak po konečném počtu kroků skončí. Vy nevíte třeba kdy, ale máte jistotu, že po provedení konečně mnoha kroků skončíte. A tak algoritmus tohoto typu pro ten problém, který jsem ukazoval předtím, neexistuje. To je důsledek nějakého obecnějšího fenoménu, kterému se říká, že neexistuje program, který by rozhodoval problém zastavení. A co je vlastně ten slavný problém zastavení? No, napíšete si program. A ten program chcete pustit na nějaký vstup. Vstup si napíšete na klávesnici, to je jedno, je to jiný program, nějaký textový soubor, to je v celku jedno. Program pustíte a čekáte. Výsledek se nedostavuje, tak začnete chvíli přemýšlet. No, nenapsal jsem ten program špatně. Nemohlo se stát, že se ten program dostal do nějaký nekonečný větve, zkouší nějaký věci furt dokola a já se vlastně výsledku nikdy nedočkám. Nebo je to jenom prostě proto, že potřebuje víc času a nakonec nám tu odpověď vydá. No tak. Budete chvíli čekat a co vás napadne? No tak napíšu si program, který mi vyzkouší, který mi tohleto rozhodne. Napíšu si program, budu mu říkat zastavení, který veme ten můj původní program, veme ten můj vstup a po nějakém počtu kroků, konečném počtu kroků mi řekne, jo, ten tvůj původní program se zastaví, čekej dál, anebo mi řekne, ne, ten tvůj program se nikdy nezastaví, můžeš ho ukončit, nemá to smysl na něj čekat. Problém je, že z principiálních důvodů tenhle ten program zastavení, který by tohle v konečném počtu kroků dělal, existovat nemůže. To je poměrně překvapivá věc, protože se to zdá značně netriviální. Dokázat to překvapivě není až tak těžké. Překvapivě, jak velmi těžké bylo na to přijít, ale když už to víme, že to tak je, tak už jako ten důkaz není až tak komplikovaný, ale ukazovat ho tady rozhodně nebudu. Co stojí za povšimnutí je, že by se mohlo zdát, že to třeba je proto, že to nefunguje jenom pro strašně komplikované programy nebo pro strašně komplikované vstupy. Dá se ale ukázat, že to je trochu složitější, že už po zdánlivě jednodušší problémy můžeme narazit na podobný fenomén, což je věc, kterou se vám teď pokusím ukázat. To, co se vám pokusím předvést, je věc, se kterou ve 40. letech minulého století přišel americký logik Emil Post, a já tomu budu říkat pešek. V angličtině se tomu říká tag. A ten můj pešek bude trojpešek. To, co znamená ta trojka, bude za chvíli jasné. A budu mít nějaké přepisovací funkce, že nula se přepíše na dvě nuly a jednička se přepíše na 1101. Bude taky za chviličku jasné, co to znamená. Tak. Dá se to popsat celo matematicky a vzniklo to jako matematický konstrukt, já ale můžu ale ukázat konkrétní praktickou realizaci toho stroje. Nebojte se, ta proprieta je nová, takže nehrozí žádný problém. Co je na ní ale důležité je, že to může připomínat nekonečnou jako pásku, na kterou můžete psát prostě zleva doprava nějaká data a pak s nimi něco dělat. Výhoda toaletního papíru v tomto případě je, že je perforovaný, takže lze odtrhávat dílky a u nás ty dílky budou totiž sloužit k tomu, že na ně budeme psát čísla.
A to právě tři čísla, proto je tady ta trojka. Tak, já ještě než začnu, tak na to napíšu nějaký vstup. V našem případě to bude, řekněme, 1, 0, 1, 0. Tak, je to doufám trochu aspoň vidět, omlouvám se, že ty mezifáze asi vidět nebudou. A teď popíšu, co dělá náš stroj. No, stroj dělá jednoduchou věc. Veme si tu pásku, tak jak je, a utrhne první dílek. Než ho zahodí, tak se podívá, co je první znak. To je jednička. Podívá se tady na tu svoji funkci a říká, a tam mu říká, když si přečet jedničku, tak nakonec napiš 1101. Dobře, to já udělám. Za tu nulu napíšu 1101. A ukončil jsem první krok výpočtu. Počítám dál. Otrhnu další dílek, co je na začátku 0. Takže tentokrát nakonec píšu 0,0. Vždycky si dávám akorát pozor, abych na ten jeden dílek napsal právě tři čísla. Otrhávám další dílek, co mám na začátku, znovu 0. Píšu 0,0. Není úplně jasné, co počítám, ale to nemusí být v této chvíli až tak důležitý. Já vám to řeknu za chvilku. Mám tady tentokrát na pásce 0,0,0, odtrhávám. Ne, teď nás nemusí nějak jako zajímat, že tady nic vlastně není a napíšu tam znova 0,0. Teď ale vzniká najednou problém. Teď kdybych trhal, tak utrhnu kus dílku, který není zcela pokryt. Je na něm jedno volné místo. A tenhle ten stroj funguje tak, že když se tohle stane, tak se zastaví. Prostě se zastaví a už dál nepočítá. Kdybych místo toho, co jsem teď dělal na začátku na vstupu, měl místo té poslední nuly jedničku, tak bude naopak počítat furt dál. Budu odtrhávat, dokud mi bude stačit papír a nikdy se mi ten stroj nezastaví. To slovo zastavení je tady klíčové. To nějak souvisí s tím problémem zastavení, o kterém jsem tady mluvil. Prostě v tom smyslu, že kdybyste chtěli naprogramovat program, který byste chtěli napsat program, který by pro takhle triviální, jednoduchý stroj rozhodoval problém zastavení, tak to nejde, protože problém zastavení už pro takhle jednoduchý stroj je nerozhodnutelný. Ta konkrétní instance, o které tady mluvím, to znamená, že trháte 3 a přepisujete takto, tak ta je tak jednoduchá, že se, ale bohužel se neví, jestli je nerozhodnutelná. To je otevřený problém, ale je možné sestrojit jiné takové, které jsou trochu komplikovanější, o kterých lze dokázat, že je to nerozhodnutelné. Buď přidáte další symboly, anebo zvětšíte tu trojku na nějaké větší číslo. To znamená, už pro takovou jednoduchou věc nemusí být jasné, co, jestli existuje program, který to rozhoduje. To, že jsem říkal, že není jasné, co to vlastně počítá, to je právě ten důvod, že my nevíme, co takový stroj dělá, je právě ten důvod, že proč my nevíme, jestli je nebo není rozhodnutelný. No. Tak to byla názorná demonstrace takového jednoduchého problému. Samozřejmě tenhle problém se dá krásně matematicky popsat, ale já jsem chtěl ukázat, že se dá teda použít i nějak, teda realizovat i nějak prakticky. Tak, snad to bylo aspoň trochu jasný. Jo, tohle není ta správná, pardon. Tak, ještě bych se trochu, teď bych se podíval na trochu jiný problém, který souvisí s tím problémem, který byl na začátku, takový ten problém, jak jsem říkal, z matematické olympiády hledáme celočíselné kořeny. No. Můžete taky dostat jiné zadání. Dostanete nějakou takovouhle funkci, funkci nějakého takového tvaru, ve které se vyskytuje trigonometrická funkce sinus a tentokrát ty xy už nebudou celočíselné, ale libovolná reálná čísla. A někdo se vás bude ptát, existuje nějaké x, které tak, že ta funkce fx bude mít hodnotu větší než 0? No pro tuhle konkrétní funkci, když by si člověk nakreslí graf, tak zjistí, ano, takových xů existuje hodně, ale v plné obecnosti napsat program, který by, když mu dáte libovolnou funkci nějakého takového tvaru, kde se vyskytují nějaké komplikovanější věci s tím sinem x, jako x krát sinus x a tak dále, tak už proto jednu proměnou x nemůže existovat, protože tenhle ten problém je nerozhodnutelný. Co z toho plyne? Protože tohle se dá ekvivalentně naformulovat jako rovnost nějakých dvou funkcí, tak kdybyste chtěli napsat program, kde vám prostě někdo dá, upravte tento daný výraz a vy tam napíšete výraz, je tam zadání a vy budete prostě upravovat a pak někde do nějakého programu máte napsat jenom odpověď a ten program sám už by rozhodl,
jestli to původní se rovná tomu, k čemu jste došli, tak v plné obecnosti už tenhle jednoduchý problém, to znamená nějaký opravování domácích úkolů v tomhle duchu, je prostě nerozhodnutelný. Takovýhle program v plné obecnosti nemůže fungovat. Problém totiž je, že tím, že tam zavedete tu funkci sinus v tomhle případě, tak ačkoliv jste u reálných čísel, tak se jakoby dostáváte do podobného problému, jako byl ten původní, o kterém jsem mluvil, o to řešení kořenů pro ta celočíselná řešení kořenů. Dobře. Tak. Teď se podívám na trochu jiný problém, který zdánlivě nesouvisí. Problém je takový. Dostanete nějaký dlaždice, v tomhletom případě jsou to dvě čtvercové dlaždice, jedna větší a jedna menší. Prostě máte dvě dlaždice a někdo se vás zeptá, jde těma dlaždicema vydláždit celá plocha, myšleno nekonečná plocha. Můžete se na to dívat tak, že jste s tím schopni vydláždit libovolnou plochu, což není tak úplně, no, řekněme, že tak. A teď otázka zní, lze to, no s těma dlaždicema evidentně ano. Nakonec ten vzorec je tady nakreslený, teda v tom, ten vzor, je tady nakreslený a má takovou zvláštní věc, je si hodně podobný ty jednotlivý kusy. Tomu se říká v tomhle případě, že to je takzvané periodické dláždění. Co to znamená? No, že kdybyste sem přišli a vzali si dvě takové dláždění na sebe a to jedno vzvedli třeba v tomhletom bodě a celé ho posunuli sem a tady ho upustili, takže se vám ty hrany perfektně překryjí. Že je tak pravidelné, že prostě když ho takhle celé posunete, tak se vám to všechno překryje krásně. To samé můžete udělat po té druhé šipce. To mu se říká teda periodické dláždění. No, je aspoň trochu jasné, o co se jedná. Skvěle. No, tak teď trošku jiný problém. Máme jiné dlaždice, tady nějaké kosodelníky. A to dláždění nalevo je periodické. Jo, já jsem ještě teda zapomněl, ty dvě šipky jsou tam, protože je periodický, když existují dva nerovnoběžný směry, jak se to dá udělat. Ale tak, to je takový detail. Nalevo je periodické dláždění a napravo používám stejné kosodelníky. Pravda teda, oni se tady vyskytují v trochu jiné orientaci, což můžete brát buď tak, že máte čtyři různé, anebo se můžete na to brát tak, že dovolíte otáčení. Ale to napravo rozhodně periodické není. Protože kdybyste ho zvedli tady, v tomhle bodě, kde je ta mřížka a posunuli ho kamkoliv jinam, tak tu mřížku posunete, ale ta nikde jinde není. To znamená, když ji pustíte, tak se vám rozhodně ty černý čáry neprotnou, protože tenhle ten útvar se jinde nevyskytuje. To znamená, ať ho posunete kamkoliv, tak nezískáte to samé. Proto je to takzvané neperiodické dláždění. No, teď problém, který vás asi by úplně nenapadl, ale vzniknul někdy v 60. letech, kdy americký logik Hao Wang si položil následující otázku. Je možné, aby když vám někdo dá sadu dlaždic, konečnou sadu dlaždic, kterou jde vydláždit celá plocha, takže ta plocha jde vydláždit jenom neperiodicky, jenom tím způsobem jakoby napravo, že tam nejsou takovéhle velké pravidelnosti jako nalevo? No, Enzo na to hned odpověděl, řekl, no to asi možné nebude. O 6 let později jeho student dokázal, že to možné je. Potřeboval na to teda tenkrát více než 20 000 dlaždic. To vám tady ukazovat nebudu, to, co vám tady ukážu, je jednodušší varianta. Budeme mít takovýhle dlaždice, kterým z dobrých důvodů budu říkat, no, protože oni mají nějaké speciální vlastnosti. Jsou to prostě čtverce, které k sobě můžete přikládat jenom jako v dominu, když barvy na těch příslušných hranách souhlasí. To znamená, tyhle ty dvě třeba k sobě dát nemůžete, protože tady je zelená a tady červená. A ještě tu jedno omezení, přikládáte je přesně v té orientaci, jak jsou tady. Není dovoleno nějak otáčet a tak dále. Tímhletím, s těmahletěma dlaždicema lze pokrýt celou plochu, ale to pouze neperiodicky. Takovýmu dláždění se říká aperiodický, to znamená, je to neperiodické dláždění, které nepřipouští žádné periodické dláždění. No, proč o tom problému mluvím tady? To, že něco takového existuje, tak z toho vyplývá, že pokud byste chtěli napsat program, který když mu dáte na vstupu konečný počet dlaždic a zeptáte se ho, jestli existuje nějaký dláždění celé plochy, tak takový program v plné obecnosti existovat nemůže. Protože z existence těchto aperiodických dláždění plyne, že je to nerozhodnutelný problém. Není teď možná vůbec jasné jak, ale ono to dláždění v nějakém smyslu kóduje výpočet. Dobře, ještě otázka, na kterou byste samozřejmě mohli ptát, kolik těch dlaždic je potřeba. No, to není tak jednoduchá otázka, jak by se mohlo zdát.
Dá se ukázat, že stačí dvě, když je dovolíte otáčet, to je slavné Penrose dláždění, tohle jsou kosočtverce. No, úhly asi nejsou tak podstatný, řekněme, jsou to násobky 36 stupňů tam. A ty čáry, ty grafické ornamenty tam jsou z toho důvodu, aby to lépe vypadalo. Dá se to udělat tak, že tam nejsou potřeba, jenom se trochu zesložití ty tvary. A tím se dá také vydláždit celá plocha, dělá to takové pěkné obrazce, které můžete najít třeba v Oxfordu před matematickým novým ústavem na dlažbě, což je zajímavé, protože Penrose v tom ústavu má sám pracovnu, takže chodí sám po té dlažbě s těmi svými ornamenty. Ale takže jde najít, a takových dláždění je několik, sám Penrose jich udělal více, kde stačí dva. Co je zajímavá otázka, je, jestli by stačila jedna dláždice, kterou lze aperiodicky vydláždit celou plochu. To se neví a je to otevřený problém. Poměrně dlouho a asi bude dost netriviální. Tak. Tohle je sice jako pěkné, dělá to hezké obrázky, kterými si můžete něco někde dláždit, ale přirozená otázka samozřejmě se jako nabízí, jestli něco takového se vůbec vyskytuje třeba v přírodě nebo tak. No, překvapivě ano. V přírodě nemá tak úplně smysl teď mluvit o ploše, spíš o prostoru. A to, o čem člověk, jakoby varianta toho problému dláždění v prostoru by bylo, že máte nějaké krystaly a do té krystalové mřížky umísťujete nějaké prostorové útvary a snažíte se těmi příslušnými útvary pokrýt, pokud možno, pokud by to celý prostor. No, to je standardní úloha, která se v krystalografii, studuje a je o ní dost známo. Co bylo ale zajímavé, v roce 82 izraelský chemik nebo fyzik Dan Schechtman zjistil, že existují, že se dají sestrojit umělé látky, které mají takový tvar, že s nimi sice lze pokrýt celý prostor, ale pouze a periodicky. Teď pomíjím, co to znamená v prostoru, ale to v podstatě jako přímočaré rozšíření toho, co jsme si dali z plochy. A chtěl tento svůj objev publikovat. To se setkalo s obrovským odporem významných chemiků, protože se jim zdálo, že to není možné. Dokonce prostě Linus Pauling, jeden z nejvýznamnějších chemiků 20. století, který získal dvě Nobelovy ceny, tak prostě prohlásil, že nic jako kvazikrystaly neexistují, jsou pouze kvazivědci. Ale po dvou letech se mu to nakonec publikovat podařilo. Způsobovalo to furt hodně kontroverzí, ale nakonec se zjistilo, že to zase taková šílenost není a že to opravdu existuje. Dokonce sám Pauling se tím pak nějakou dobu chvíli zabýval. A tento izraelský chemik za tento svůj objev v roce 2011 získal Nobelovu cenu za chemii. A to teda nezdílenou ještě, což je tak poměrně rarita v poslední době. Další otázka, co je? Já jsem říkal, že to existuje uměle. Existuje to i reálně? Dá se to někde v přírodě najít něco takového? Překvapivá odpověď je ano. Ale víme o jediném výskytu. A to je tenhle ten meteorit, který byl nalezen někde v Rusku. A jeden americký fyzik, když to zkoumal z Princetonu, tak si všimnul, že to má na elektronovém mikroskopu, ten obrázek teď asi není potřeba se tím moc zabývat, že to má strukturu, která by odpovídala tomu, že to je kvazikrystal. Ale je to teda jediný výskyt, který známe. Jestli se ptáte, jestli se to k něčemu hodí, jestli se to dá něco vyrábět, tak údajně se z toho dělají nějaký pánové, ale evidentně se to moc neuchytilo. Předpokládám, že ji doma nemáte. Tak, to zná tohle. No, to, proč tohle zmiňuju, je, že celá ta motivace s aperiodickými problémy vznikla ryze matematicky. Člověk se ptal, jestli nějaké problémy jsou rozhodnutelné nebo ne. Sestrojil si proto nějaké zvláštní dláždění a ukázalo se, že taková věc se opravdu v přírodě vyskytuje, ačkoliv to člověk předtím vůbec netušil. No. Já jsem tady mluvil o nějakých jednoduchých nerozhodnutelných problémech, nebo aspoň mě přijou relativně jednoduché. A teď otázka samozřejmě je, když dostanete problém náhodný, je nerozhodnutelný nebo rozhodnutelný? No, když si vezmete téměř všechny problémy, co člověk jako prakticky chce řešit, tak všechny jsou skoro rozhodnutelné. Co se dá ale matematicky ukázat je, že kdybyste vzali všechny problémy a všechny programy, tak těch problémů je mnohem, mnohem víc, než těch programů, který je umějí řešit. A tady teda program řeší nejvýše jeden problém. Takže přesně matematicky je naopak mnohem víc těch problémů nerozhodnutelných, kdyby člověk uvážil všechny. To nás ale nemusí trápit, protože naštěstí většina těch problémů je rozhodnutelných. Ale přesto si myslím, že je dobré vědět, že nějaké problémy aspoň nerozhodnutelné jsou,
protože se člověk aspoň nesnaží přinejmenším naprogramovat něco, co nemůže jít. To samozřejmě neznamená, že to pro některé instance jít nemůže, protože jinak by celá softwarová třeba verifikace nedávala smysl. Ale je potřeba mít na paměti, že v plné obecnosti je to věc, která je nedosažitelná. Tak, ještě bych nakonec rád zmínil, proč jsem vlastně o tom mluvil, ačkoliv tohle jsou všechno výsledky jiných lidí, tak protože přece jenom tady v ústavu je plno lidí, kteří se různými nerozhodnutelnými problémy zajímají a dokázali o různých problémech, že jsou nerozhodnutelné, včetně mě a řady kolegů, kteří tady sedí na různých místech této místnosti. To znamená, ačkoliv to, co jsem tady přesně prezentoval, až na některé detaily, vlastně není to, co tady by konkrétně někdo dělal, tak je to velmi blízko některým věcem, které se tu dělají. Ale nebylo by tak jako snadné ukázat tak, aby se dalo přesně jako docenit, v čem je ta jejich podstata. Tak, to je asi z mé strany všechno. Děkuju vám za pozornost.